Ahoj děti, na straně 57 jsme již u čtvrtého cvičení. Toto cvičení vás zase požádám, abyste vypracovali samostatně. Prosím, přerušte video. Výborně, děkuji, vypočítáno. Zadání jednoduché, počítej. Tak jdeme kontrolovat vaše výpočty. První sloupeček byl velice, velice jednoduchý: 76 plus 8 rovná se 84, 91 minus 4 rovná se 87, 86 plus 5 rovná se 91. Pozor, druhý sloupeček, tam jste si museli nějak pomoct. Od kterého čísla odečteme 7, abychom dostali výsledek 75? Pomáhali jste si odzadu sčítáním, příklad 75 plus 7 rovná se 82. Ke kterému číslu přidám 5, abych dostal 71, pomoc byla jednoduchá, 71 minus 5 rovná se 66, no a tady od kterého čísla odečtu 9, abych dostal 68, pomoc pomocí sčítání 68 plus 9 rovná se 77. A, a kolik chybí do, nebo bez kolika je? 79. A kolik chybí do 85? Pomoc mohla být, ano, odzadu si to odečíst, ale tady si myslím, že když to někdo vzal přes desítku, čili nejdříve dopočítal do 80. 1 a potom do 85, dal to dohromady, dostal, že chybí 6. 94 bez kolika rovná se 89, takže zase postupně přes desítku. Bez 4 jsem na 90, bez 1 jsem na 89, odečtu to na jednou, minus 5. No a tady 85 a kolik chybí do 91? Takže plus 5 jsme na 90, plus 1 jsme na 91 dohromady plus 6. Poslední soupeček, tak tady jsme to museli nejdříve sečíst. 68, a kolik chybí do 72, tak to jste dopočítali. A 4, pozor tady, 64, což je výsledek 70 minus 6. A kolik chybí do 71? dopočítali jste 7, 83, mínus, čili bez kolika, je rovná se 78 bez pěti. Tak, máme, výborně zkontrolováno, no a, a už nám chybí na této stránce pouze poslední cvičení, tak pojďme do něj.